Zlín, který opět přichází i v disciplíně disco. Tohle jsou Williams Dance Academy Brno! Opět přijímat v téhle disciplíně. Disco se pokusí ovládnout parket. Dneska na svoji stranu nejenom diváky, ale taky porotu. Známky se rozdíme už za malou chvíli celé disciplíny. Teď choreografie s názvem Rick Lake. Tohle jsou Williams Dance Academy Brno. Zpátky se vrací i zbytek, přichází Dervanec Přerov, Rytmus Olomouc, jeden tým vlevo, jeden uprostřed.